něco, chtělo jsme by to zpátky. Prostě něco originálního. Tak kdy přemýšlí, jak udělat začátek, ale... Co Serem na něj! Co mám vymyslet? Já chci něco vymyslet. Pojď sem prostě. Dobře. Are still struggling to identify the cause of the event commonly referred to as the second outbreak. Elite government troops known as Blackwatch have arrived at the scene. I thought all that was over and done with, but now they're saying this virus thing started cropping up again. Jimmy, I'm worried here. Hey, I need you to try and relax, right? I'm gonna be home in a couple weeks, and maybe we'll go stay with your mom for a while just till they get things sorted out. A woman was killed last night in Central Park by what eyewitnesses described as a walking corpse. Gentech officials have verified that the assailant was infected with the Mercer virus, which was thought to have been eradicated last year. Now every time I look out the window, I see Blackwatch troops. Jimmy, they closed Maya's school. I don't know if we should be here. They said just stay put, don't go causing any panic. Well, then just stay put and don't go causing any panic, all right? I'll be there tomorrow night. Then we'll take Maya and go see your mom. Okay, baby, if they got the situation contained, there's no reason to doubt them, right? Government officials are now predicting Blackwatch will declare martial law in the city within the next 48 hours. We here at Eyewitness News urge you all, if you do not have to be in the city, to consider evacuating. At no point have the violence and mayhem matched the unexplained viral surge of the last 72 hours. There have even been reported sightings of Alex Mercer, the man largely acknowledged as the cause of the catastrophic outbreak. I'm sorry, I just feel so far away from you guys. I miss you, Daddy. I miss you too, baby girl. But don't worry. Daddy's coming home. Handling civilians and shit. Give this red zone bullshit to fucking Blackwatch. Shit. You want to leave a patrol mission up to those fucking baby killers? They just as soon blow this city to kingdom come. Yeah, I heard that, man. Caution. Thank you.
33, this is Shogun. Radio check. Ninja 33, do you need TAS evac? Shogun, this is Ninja 33. Copy, 33. What's your squad status? Verifying. Mercer. Alex Mercer. Oh, shit. Red Crown, we've got Alex Mercer in RZ Grid 3-4. Alex Mercer is in the AO, RZ Grid 3-4. We are awaiting your command. Ninja 3-3, this is Red Crown. We're sending reinforcements to your location. Do not pursue Mercer. Repeat. Red Crown, be advised. I'm not in fucking Blackwatch. What the? To vypadá fakt nádherně. Pojď se, ty hajzle. A běžíme fakt rychle, jako. Ouč. To jsou birďáci, vážení. Takzvaní nakažení birďáci. You think I won't follow you in there? Já se snažím, tak se pohní, vole. Prostě dělej, hejby. Nemůžeš běžet rychlej, vole, jsi voják, co nebo co seš? Vítám vás u prototypu dvojky. Úplně jsem zapomněl zjistit, od koho je. Pamatuješ si to? Nepamatuju si to, ale mám tady poznámečku. Vydržaj. Držám. Please help me, oh God, help me! A do piče, to jsem se vrátil do hezký scény. Nožičky. No, zhubnul, no. Pár kilo! Pár kilo schodil! Kristus Ježíš, u Kristusových nohou, ty vole. No to je jedno. Prototyp dvojka je od vydavatelů. Tak znova, díky, že jsi mě přerušila. Tohle je jenom tutoriál, nebojte. Prototyp dvojka. Já už bych to do piči rád dořekl. Prej ne. Tak asi počkáme po tutoriál. Řadu ti na tutoriále, to prostě řeknu. Ne, nesnáším utíkání takhle. Pokus číslo 3. Ano. Prototyp dvojka je ano. Od Redditle Entertainment. Je z roku 2012 a hrajeme druhý díl. A první je z roku 2009. Který vůbec neznáme, ale... To nás netrápí. Viděli jsme fakt dlouhý úvod. Viděli jsme. No, to bychom taky rádi věděli. Jsi ale krásný. Utok. Jo, to bych mohla, že? To bys mohla, no, docela. Ukazuje mi to, že mám freneticky klikat myškou, tak... Mačkám! Klikám! Ale on se chce milovat. My nejsme Leonardo DiCaprio. Kriste, pane! Bitch. Čeko!
Konečně se to dostalo Oscara! Ty hajzle! What have you done to me, you fucking bastard? There are corpses everywhere! Your system is flooded with the virus. Which is why you're going to run these experiments, Doctor. And if you don't like the results, Colonel Rooks, then what? Heller is Gentech property now. Things go sour, you burn the room. Burn the... No, absolutely not. This specimen is priceless. Colonel said burn it. That's what you're gonna do. It's time to begin. Are zombies, my dear. Pětěnostní zombies. Ježiši, fuj. Ztráťa. Já se držím. Už mám takovýhle hrudí. Let me out of here! You have what you need, Dr. Koenig? Colonel, please, we must learn all we can about the subject. Můžeš skákat? I can hear you. Oh. Evidentně ano. Ano. Asi to využiju. Ne. There are more zombies. Já zombies everywhere! Pojď po nich nějaký ten sud? Ano. Jestli můžeš teda. Nemůžeš. Ještě jsme se nenaučili ovládat své házací schopnosti. A ještě ani chytat. Ještě nic nemůžem. Ano. Začátek jsme hráli, ano. Nemám ráda vohyny. Ne, nechoď na ty, nechoď na ně. Já se snažím, on mi ale nejde. V začátku nesmíte na tohle, přesto Loty právě teď skočila. Skvině, au! Kdo mě kam hodil? Aha, we are not dead. Je, ty vlastně budou dobře chutnat. To je krásné. To je krásné, to je úplně líbezné, takové gurmánské. Co je? Chutnají dobře, podle mě. A to víš jako jak? Chceš to vidět? Ne. Přesně takhle. Hezky zdraví, díky. Přesně takhle to vím. Mňam. Oh, do piči, vy jste se tady vzali kde zase? Jak tam mají ten stejný pohyb? Díky. Bacha! Bacha oheň, jo, prosím tě. Díky. Co to kurva bylo? Vůbec to jak jsi to do piči udělala? Taky zajímalo. To jsi kurva dobrá, když jsi to takhle, jako ty vole, nevíme jak jsi to udělala, udělala jsi to.
kopni, podrž to tlačítko, tak super. Hohohoho, co říkáte našemu kopu, miláčci zombíci? Ty po mně nechoď, au, ne, bohy, nech, já nerad. Tam hlad. Ty vole, tady je hrozně moc. To si vysmíš. Oh. Oh, tak to bylo krutý. Au, já přes nic nešla. Aha, jasný. Pojde. Jo, jasný. Ty co vema. Ještě nemůžem, můžem teď. Házej. A porodíme. Jumping everywhere. Au. Ohýnek ne, ohýnek ne. Zada mají pěkný, ale... It's what you're meant for. It's why I chose you. What the fuck did you do to me? I gave you the Mercer virus. That's what they call it, right? The same virus 2 years in a row. And the same Black Watch here to save New York. Wake up, Heller. This is no viral outbreak. This is a bioweapons test. Designed by Gentech. Controlled by Black Watch. And blamed on me. This peon here is gonna prove it to you. James Heller, meet Black Watch Lieutenant Mark Simon. Let it happen. Let it come to you. Let the truth sink in. Mercer's interference with the New York detonation was bad enough. He cannot remain at large. Oh, you're afraid he might fuck things up even more? I was on the Gentech team that developed that virus, Simon. In 1964, I will not see my life's work ruined. What the hell was that? Every living thing you consume makes you stronger. You take their shapes, and you take their memories. I've heard you talking. I've seen your weird virus shit, but I haven't seen nothing that'll make me believe you over them. No. They cut you, Heller. They put you in a cage with 50 starving infected, and then they tried to burn you alive. I didn't release the virus, and I didn't kill your wife and kid. So what do you want? You want to fight them? I want to destroy them. Black Watch and Gentech and their virus. And I want your help. But there's something you need to do first. Gentech's been experimenting with the virus, making all kinds of infected creatures. You need that DNA. When you're ready, I'll find you. And for God's sake, man, put some fucking clothes on. Tak dobře, no, tak by asi chtělo. Those are all running around looking for something, and it's not us. They're not looking for us at all, so we just keep doing our thing. Permission to disinfect. Yep, I come to that. Hey,
Where are you going? Hey, are you hard of hearing? No. I said knees on the line, bro. Sežer ho. Tak jo. Až potom. Ne, počkej, ne. OK. Jasně, jasně. A pak ho skonzumuji. Máme hlad? We are Hungary. Hungary? We are Hungary? Přezíte jich podobu, stiskem space pokračovat. Počkej, čím se vlastně přechtělíme? F-kem. Ty vole, teď jsem to přehlíl. No, ono to tam ještě nebylo. Jo, ale ještě nemůžeme jistit. Utíkej! Oh. Takhle jsem úplně nechtěla drhát, ale vidět. Drhát! Vy svině hnusný, kopni je! Juj! Dlouho. Na budovu, nahoru na budovu! Nikoho sežer, bez ohledu. Bohem! Jo, mě ale vidí ten vrtulník, to jsem zapomněla, asi fakt chci. Rozhodně chci. Sežer nějakýho tady pocestního. Já nechci pocestní. F, F, F! God damn, this is gonna come in handy. A jsme čistý. No úplně ne, ale to nevadí. All right, I should get to higher ground, find out where I am. Někoho musíme sežrat. Bych chtěl nějakého vojáka. Prosím tě, Loty, máme to černobílý, sežer někoho. Je jich tu hodně. A my se uzdravujem. Jo, pomalu, jo. No, to trošičku to je barevný. Uhý. Tohle je mazácká hra, to se mi fakt líbí. No, já bych taky chtěla mě takhle běhat na půdobě. Tiskem F, bylo, aby se kdykoliv přeštělil, okej. Okay. Je vrtulníček. Ahoj, kámo. Ne, tak se neuzdravujem. Ano, dobře. Za chvíli. Zdržuješ. Ne. Jo, zdržuješ. Ne, já se hledám tu budovu. Kudu. Zdržuješ barevné schéma obrazovky. Zdržuji barevné schéma obrazovky. Ach jo. Jo, my se totiž ještě neregenerujeme, protože to nemáme vylepšený. To je pravda. My jsme si mimochodem, prosím vás, zkusili, abychom to uměli aspoň trochu ovládat. A mikrofon a tyhle věci a tak dále. Človíčku. Ahoj, lásko. Mi to fakt strašně líto, ale mám tak prostě hlad. Díky, mám moc lepší. Wait a minute. I know this neighborhood. That's my church. Wonder if Father Guerra is in. Sure could use some spiritual advice right about now. Jdeme do kostela. To je takové příhodné, že když jsme si žrali pár lidí teďkon. Jednoho. Minic mi poletavý svalatec. Father, I'm not gonna hurt you. James? Yes, Lois. That is quite a story. But I don't know why you've come to me. I came to you because you know things, Father. You hear things. I came to you because I need your help. Yeah. I heard a lot of things. Most of it bad. The infection. It just swept everyone away. I tried to help. I did everything. But then there was Blackwatch. What did they do? Rounded up the healthy, put them in camps, gave them the disease, put them in cages with the monsters. Some old friends and I, we tried to get them out, but they caught us and you do not fuck with Blackwatch. I'll be happy to prove you wrong. If what Mercer says is true, I need to look into Gentech and Blackwatch. Who's in charge around here? Fine. I don't know names, but I know there are two commanders at the hospital.
They turned it into a command post. James, please, don't cause any trouble. Můžeš hodit ten autobus? Blackwatch made the virus, then they killed Maya and Colette. What would you do? You tell me that. Be careful. Okay. Jo, oni tam budou ty velitele, že? What the hell was that? Co jsi to udělala? Am I fucking seeing things now? Aha. Ne, pozor. Já bych chtěla, aby utíkala rovně, ale ono se mi nějak nechce. This ain't funny. Why is everything flashing? Be calm. Because běžíme, my rádi po střechách, sice nejsem Spider-Man, because běžíme? Ale... Because běžíme? So, VR, VR směřujeme tu nemocnice. Je někam, vole. VR chodíme on the sem, střecha. Sem, prosím, mlč, sonar. Máme nový sonar. Kvečkem hledat, jo. Síla impuls lovce. Hustý. Jo, ono nám ho to označí červenácky. Ti tu cíl rozáří, okay. Tak skoč a sežero. Máme hlad. A než ty kolem. Sebou sim. Doufám, že nejmu nechci pnout. Cíl je vždy uprostřed kruhu návratového impulzu. Super, to jsme rádi. Ten slovo návratový impuls je trochu sere. Je uprostřed, teď už jde tam ke zdi. Ti se kvaluje. Jumpuj. Kurva, bylo trochu vedle. Ne, oni o tobě nevěděli. To nevadí, já mám fakt hlad. Bocem. Tady je velitel, sežerom. Kurva. Přiběhl přímo do rány? Tak... Dobrá hlavička a tělíčko. What's on your mind, Riley? It's Dr. Koenig. All that sympathy he showed Heller, it was unprofessional and a little sickening. Be that as it may, this is not the topic we discuss in front of the men. Shit. William! The fuck are you doing in the command center? Get back to your post! Koenig, best that old ass Gentech guy that was doing tests on me back in the lab. Let's buff some poplachu. Deal with him later. First, I gotta lose these assholes. OK, a jak to chceme udělat? Takže všechny se... Jsou tady, protože mám jako... Vidíš, že mám hlad, ne? Tak ho svežer, kurva. Co to máš za to? Za dýku na sobě? V ruce jo, nebo na ruce? Jo, to je ten jejich ten. Pak jsem, vole, nehraj tady hide and seek, ty čuráku skurvenej. Ňamka? Máme skoro plný zdraví? Jo, jo. To nechceš, to ti je úplně hovno podle mě. Co? Oproti tomu týmu tělu, ta pistolka vypadá jako taková ta dětská hračka s tou vodou. Majíčko, to vůbec. Dobře. Long distance relationship. Zajímavý ten návratový impuls, asi jsou správným směrem, nebo co, jako... Ty zjištění ho půjde, jaký je návratový impuls, kurva? No, to ti co ty se tu válíš, lenochulíná, vole? Vstávej, idioté. Žádný virus po světě není, tak vstávej. Vůbec ne. Převtěl se. Já jsi trochu hodně nápadný. Není, už to ano klesá. Jo. Ano jo, svině. To už do každého vrážíš. Ty, protože neuhnou. Co mi jsou to lidi? Ty jsi chlap, mě se uhýbá. Mi jsou to kurva lidi, ty v zásadě neuhýbaj. Mají blbý. Ty vole, jsi hodně vysoko. Tak proč se divíš, proč do každého vráží? To byla spíš řečnická otázka, aha, ale nevadí. Jú, ohýnek. Pam. Otáčení kamery do různých směrů, nedlá. Dobře. Do různých směrů a nic nemůžu dělat. Musíš si schnout to kvéčko. Přichází zprava. Nevšimla jsem si. A teď přicházel zprava. Sleduj, vidíš? Jo, takhle. Takže je vpravo. Ui. No idea why this works. But shit, it works.
Tak. Jo, ty máš tu pistolku vlastně. Hustý. Oh, ježiši. Hustý. Přeskočíš tohle? No, tak to. No, tak to vůbec ne. Jejda. Máš plachty. Tak chlapče, ty vole. Nevadí. Já nechci, aby si skákal přes něco, co já nechci, aby si skákal. Sprintuj, vyskoč. Ale až teď skákej. No dobře ty, když to udělala fajnově. Sežer ho. Čekaj, ale který je ten červený? Aha, oni už si tě všimli. Jak ty si tě všimli? Takže vidí, jestliš to ty. A který je ten můj tenhle? Tenhle. Ten dobře oranžovej. Oblečený. Oranžovej. Tenhle je oblečený. Koenig's in for a rude awakening if he thinks Colonel Rooks is just another bureaucrat. Hell, LT, I know better than that myself. My old squad leader got drunk one night, picked a fight with the colonel. He's still in the hospital, last I heard, eating through his... Maybe he was running his mouth like you are. Show some fucking respect. Chci vám říct důležitou věc. That's that fucker tried to have me killed back in the lab. Well, let's see if I can find him. Lotty, tuhle hru hraje celou sama. Still got no clue how this thing works. Což jsi mi to oznámil? Že tuhle hru hraješ celou sama. Jestli chci zaházet na vrtulníčky. Já myslím, že budeš mít ještě v týře takových možností. Přejmě to, jo. Kam bys ten hlášť, vole? Ty vole, to je hustý záběr. Tak. Házej. Erkem? A kurva fixa. Takhle, Erkem, tímhle. Tak to tam ale hoď po něm. To zaměří to šedivý na to červený. Snažím, ale nějak si mi nepošlo. Ty pičo, to mu ubralo. Au, kde je nějaký auto? Vem cokoliv. Kde, to jsem zrovna nechtěla. Tak to udělej. Dobře. Je dobře, že jsi to udělala, udělej to znova. Tak. Ty jsi kurva dobrá, už vím, proč tohle celý hraješ sama. Hej. Teda vůbec, au. Tady je človíče? Tak asi už není vzhledem k tomu, kde seš. Ale, chlapče můj drahej. Reuško. Naučit. Pardon. Mířit. Co? Vyskoč a zkus ten vrtulník jako fláknout nebo ho proskočit, nebo co to dělá on. Já vůbec ale nevím, jak to dělám. No musíš na něj Erkem zaměřit a pak vyskočit a zmáčknout levý tlačítko myši. Podle mě teda. No, to je jedno. To si vyzkoušíme jindy. Myslíš? Bohem. No, takhle to děláš. Au. Tenhle díl celý bude. Kde se vzalo to auto? Sorry. Pak tam bylo. Kdyby ta krabice byla moc těžká. On už je down. Aha. Ale ještě tady někde někdo byl. Tak se přeměň. Tak. Já jsem úplně v pohodě tady. Nezabíjej ho. Výjimečně ti ho nedovolím zabít. Hoď ho do vody. Ale mám ho. Ježíši Kriste. Tak aha, chápu. To... F-ko. Jsme čistý. Ty jsou blbý. To mě docela baví. Ty jsou blbý. Musíme vyzkoumat, jak funguje to zaměřování. Že jo, abych na něj mohla vyskočit. Macha, jsi podezřela. Málo, ale podezřela. Já půjdu tadyhle. Kam půjdeme teď? Krajem. Vůbec o mě nevíte. No sedni do auta a odjeď, když tady všechny auta, vole, skoro jsou zhořelý, jako sorry. No právě. Vždycky je černá skřínka. Aha. 4 černéných skřínky egg. Tak si je najdi. Ok, tak si je najdeme. No tak to hledáme. Tak hledej. 160, to bylo výborné. 120 stop, ne? Sorry lidi. Teď na sebe nechceme upoutávat pozornost. Ne, výjimečně. Teď hledáme. Takže běž nahoru někam. Jo, rozhodně. Ne, rozhodně ne. Upsa. To bylo husté. Takže to je někde tady a neukazuje nám to nahoru. Jo, tady máš směr na mapičce. To máš označený. Jo, a taky to svítí červeně úplně na všechny strany. No nic. Nevadá. Stane se. Radio transmission 322 days ago.
Echo 2 Lima to Castle. Castle. Sir, got another child came in without Seberty the mother. Seberty ostatní v okolí. Know the drill. Kid goes in lockdown. No exceptions. I mean it, Littleton. Prosím. To jsem jakože nečet, neslyšel. Já to taky ne. To je, co to má? Tak to znič? Ne. Jo, ono tě to vidí, aha. Tak, to asi není to, co chci. Jo, je to, bylo to u toho. A ty jsi jako, co? To nebude ono. Jo, to v tom kroužku jsou ty černý skřínky na té mapce. 100%. No nejsou, to jsou ty, hele, tady čtvereček, je tohle to hnusný auto. A ty tečky budou no, ty... hnusný auto, to je výborný. Takže jsme tykom podezřeli zase. Budou někde nějaký ty věže, co Převtěl se do nějakého chlapa, co se žereš. No, výborně, ať tě nemůžou, ať tě jako nepoznají, že jo? To jsou jako malý asi možná tady ta tečka. Ne, tečky víš? Jsou vojáci. Jo, ty žlutý tečky. No, tak v kroužku jsou. No a v kroužku jsou podle mě ty skřínky. Teda já si to myslím, já to nevím. Ne, to budou tyhle věže podle mě. Protože vidíš, si žije fajn. Ale tady ta, co hledá, ta žlutá. Tahleta. A není ta skřínka u ní? Asi ne, co? Myslím, že ne. Tak, běž kam chceš. Ty skřínky se nám přece vždycky udělají... Jo, zabíjačka. Ty skřínky se nám přece vždycky udělají, když k ní dojdeme a vpravo je, kolik metrů nám zbývá. Miláčku, lásko má životní, běž prosím na budovu. Tak jo, když si Děkuji. To přeješ. To jsem si přesně přál, jo. Ježiš, tohle miluju. Ty vole, tohle se nemůžu nabažit normálně. Já taky ne. Father, I need to find a Colonel Rooks. He's the one trying to kill me in that lab. James, Colonel Rooks is the head Black Watch commander in NYZ. This is okay, máme hlad. Listen to this Black Watch message I just intercepted. Co je to červený na té mapě? Nebezpečné oblasti. Aha. Tamhle jsou chlapi na střeše se žerie. Chlap. And the test sites are city parks. This is what Black Watch does in the yellow zone. You cannot stop them. Ten nikomu chybět nebude. I'm gonna stop them and I'm gonna find Rooks with or without. Přežili jsme ho ve spánku, to jsme hodně hnusný. Právě, no. Nevadí. Aspoň měl sladké sny. Dobře. Na místo. Zastavil exemplář opuštěný černými strážci. Ale zkus dělat nějaký tričky nebo něco, mačkat něco dvakrát. No piči, co chtěl se. Nemusíš si už dobrá. Právě teď jo, počkejte, my vám to zarazíme. Nechci být na datek. Žádný jo, takový kluci. Jsme. Žádný takový kluci. Jdeme, to vypadá jako, arenka, že? Nepříjemně. Interrogative. Are the suppression teams in position? All checks completed, Cottonmouth. We are ready for the release teams to commence. Prepare for silent operation. Release teams in place. Copy that. Operation Flytrap is approved. Roger that, Red Crown. Prytajně, oni tam přiběhnou. Ty seš nechutnej, hej, za skurvenej, krvavej. Au. Kurva. Asi budeš hodně utíkat. Zatím. Jo, že máš hrváče, jak to mám asi udělat? No, sežertu. Přesně takhle. Ty máš zelenou bundínku. To nechci. Chci zdrhnout. Tak nemačkej tu myšku. Ale, kurva fix. Házej. Ty ho fakt nevím ovládat toho chlapce. Nevadí. Papej. Dělá něco, co já nechci ani dělat. Ty vole, jak ho jenom... Sorry lidi. Mě vidí, já se zléčil, on se snažím, ale... Oh, to bylo. A jak ho mám porazit? No, zatím netuším. Jak tam ničí ty další lidi, to je vtipný. Ten je rychle jako kráva. To dáš. Jseš dokonalá, to dáš. Nezapomeň, řekni si, jsem dokonalá. Hrváč. Jsem dokonalá, porazím hrváče, mám na to. Jsem naprosto boží, ale...
No vidíš? Super. Ale Kvonen třeba bych... Tak jenom uhybej, jenom uskakuj. Jo, on udělá. A bych ráda, jak jsi mu vyhla teďko do piči? Ale... Dobře, co to bylo? Netuším. Promiň, člověče. Chytni to a... Ty jsi ho chytla. Evidentně chytla. A tak utíkej, protože ti ubral poměrně dost. Nemůžeš vyhnout na nějakou budovu? Na chvilku. Ty vole! Sorry. Jo, tohle bude asi hodně slyšet. Poslouchej mě, sežer. On se fakt zastaví, já mu furt říkám žer. Dobře ty, uskakování funguje. Dobře ty. Klepni na space, abys uskočil. Klepni na levý tlačítko myši pro útočný kombo. Drž... Levý tlačítko myši? Jo, a drž levý pro silný útok. Jo, drž, jasně. To mi lidi, já se sléčil, pokusím se. Musím se najít nějakého člověka, který tady vůbec nejsou. Kde seš? Hrváči? Já ho nevidím. Pojď. No, jo, ale oni mi... Jo, civilisti totiž nepřidávají tebou, to za tebou. Zdraví. Hrváč s kamerou. Bacha. Díky. Super. Jo, ale to na to, že vyběhneš na tu budovu, ho zdrží. Aha. Protože vraždí ty ostatní lidi. No, sorry. Tak, takže máš rozhled aspoň jako. Dobře ty, ty vole. Fixa. Pojď, sežero, a teď zdrhej. Já tam lítám normálně. Dobře ty. Jsi po něm hodila človíčka? Já se po něm hodila človíčka. Tě evidentně vůbec nevšímá. Au. Můžeš si vzít človíčka vyběhnoucím na střechu? To je dobrý nápad. A tady ho sežrat? Sežer ho. Au! Kurva. Jak ta ženská s ním bojuje, to je vtipný. Kurva. Ženská hodila porváčovi človíčka. To je dobrý. Tak už jsem zase chlapem. Máme roušku, to se hodí. Kde je něco, co po něm můžu hodit? Ne, človíčka, prosím, jak máš tady všude kontejnery, květináče, všechno. Tak a teď už jdu domlať. Nebo sežer. Kropky! Teď si pokecáme, no, to je pravda. Všichni lidi nás pojď. Ne. Vím, ale bylo to na člověka. Jo, to je to, když zmáčkneš to R-ko a zmáčkneš to a budeš to držet. Au. Ale jsme silnější, to je zázrak. Hlavně mu dáváme víc, ale já bych ráda, fakt ráda, ale jsem hrozně miláčku. Zmáčkni si troječku. Ne. No, spíš jako F-ko bych docela ráda zmáčkni troječku. No, je někde schovaný. A úplně slepej, dobře, chápeme, zahnuli jsme ho do kouta. Ej, hajzle, hnusná, ošklivá, příšerná, nechutná, krvavá, zohyzděná, nádorová, už konečně do píče chcípni. Díky, Harry. Sežer ho. Oh, to bylo hezké. Chtěla jsem, ale... Loty? Ano. Seš dokonalost sama. Zautoč na R a drž, bys provedl dráposku. Jo, to je ono, to je ten to, co jsi udělala předtím. Moc hezký. No, tady kopej, dělej, co potřebuješ.
pistol, pistol. Kde jsou, kde jsou? Já do povětří. Ty krásou kolik vlastně. Bacha, bacha, bacha. Já se fakt snažím, přiznám, že se snažím, ale... Tak se žertej toho jedinýho osamocenýho. Když přidává hodně. Včera opravdu jsem chtěla, ale dobrý. Bacha. Jdi do prdele! Výborně. Já ho chci chytnout, sežrat. Vem si tu bazuku. Nezapomeň, že autíčku chytáš Ečkem. Oh, ty jsi super, ty jsi geniální úplně. Víte hovno, víte hovno. Zvolen kluci, já si tady projdu, jo? Otoč se, máš hezký oblek. Nemáš hlad? Někdo něho jeho kolega vrazil, abych mu znamen, že nevím, že je vtipný, že utíká, dobře? Podezřelý teda. Máme hlad. Tyhle totiž přidávají hodně. To chtěl se. Teď nemůžu ještě. Můžeš kdykoliv. Ale jsem tu truda. Jo, jasně, to jsem to přečkej. Ty vole, je vysoká. Znamená to vrtulník. Znič jednotky černých strážců. Aby Gerardovi dokázal, že to jde. Aha, no tak něco. Dobře. Tak po nich něco mrdni. No, jsem mrdčo. Dobře ty, dobře ty. V tom případě. Drápky. Trojka je tady. Trojka je tady. Ou, ou, ou. Ou, ou. To se mi líbí, tohle fakt, že jo. Díra piči, hajzle. Ale já vůbec jako Erko nedávám. A ono mě to stejně... Bacha. Stejně mě to na to dá. Nevadí. A zkus to podržet to tlačítko levě, nikoho sežer teď. A kurva. Kurva. Ne, kurva. Do piče. Takže jdeme zničit jednotky černých strážců. Co si vybereš jako zbraň? Plotýnko. Patučka. Čau. Jak tě to minulo, to je už si. Bacha. Dobře ty, úskoky jsou fakt dobrý, ale. Jak utíká, jak se bojí. Jo, on si zůstat. Prostor. To se přímo před nima, no to se asi sedlo. Jo, budeme se muset fakt naučit zaměřovat. Opravdu ano. Ono to bez toho zaměřování nebude totiž. Jo. To je všechno? Tohle to nebude. Bezva. Aha, tak to není všechno. Zatlutím na ESB raketomet. A kurva. Raketomet. Voda. Na zemi. Tohle kde? Za tebou. Tady všude. Ručička, chlap. A jdeme si trošinečku zastřílenkovat. Hajzle, lusná. Příšerná, železná. A převtěl se. Fakt, budu muset naučit, ty hodně naučit. No to ovládání je fakt takový jako komplikovanější, musím říct na to, jak je to... No i když Assassin byl taky stará hra, je taky stará hra, tam je taky ovládání úplně na piču. Tyhle, hra se Assassin jedničku, to je poro. No když jsem jí, proto o tom mluvím. To je fakt, ono budu už jich asi 10. Hrál jsem Assassin na jedničku. Mluvím o tom nejstarším, ano. Take me to church. Sorry, lidi. Já chci být já. Father. James, did you go to the park? Yeah. And did you stop them? Oh, I stopped the hell out of them. Father, you okay?
Follow me. We have a lot to do. There are 10,000 Black Watch troops in NYZ, and who knows what Gentech is doing in those laboratories. We need to put them down. So you trust him? I don't know about that, but I can tell you this, James. If Alex Mercer wants to kill every last one of those Black Watch and Gentech putos, then I am with him. What about God? He okay with this? You let me handle him. Ty jsi fakt dobrá, ty vole. Ne, nejsem. Počkej. Oh, a nikomu to na té ulici nepřijde zvláštní? Že jsme se vyvinuli? Myslím, že ten koronavirus. Mercerový vir, ano. Ježiš, že už je tak udělaný. Tak jako... co si dáš, Lotyinko? Pojem, rychlost princu s vrostem, výškový skokun, zdraví asi potřebuju. Zdraví, nebo regeneraci. Budu se regenerovat, ano. Podezření upadne. To ještě regenerace. Máme, to ještě nemáme, dáme regeneraci. Genitální. Oh, yeah. All right, Bada. Where do I find Brooks? His location will be top secret. But back in the day, we used to break into Blacknet terminals and steal that kind of information. The terminals are those satellite trucks you may have seen around. Didn't know you were such a rebel. What exactly did you do before you were a priest? Let's just say I've had a lot of tattoos removed. Enough said. No. Tudíž bychom se s vámi rádi rozloučili. Momentiček. Já vím, že už je únor, ale všechno nejlepší do roku 2020. Vítáme sebe, vítáme vás. To byly rachejtle, prosím vás. Přesně tak. Jak se známe, tak to asi nebudeme vydávat úplně častěji, ale budeme se snažit. Budeme se snažit to vydat minimálně jednou týdně. Tak, no. A děkujeme za vaši věrnost. Pokud jsme se vám líbili. Přízeň. Teď na mléko, odběra se chtěla ještě mluvit, ale jsem ukecená. Už nemluv, zdržuješ. Mějte se krásně, těšíme se u příštího videa. A čau. Čau.